si naše ústřední opice. No, takhle, ty vole. Les, pojď. No, já už vidím hlavičku. A je tam. Lidi, a je tam, to musí, počkej, to musí být záběr z dálky. Jo, to máš tu námočky, ale teďka jak jako... Seškovat, no, to. A tak na to zí. To je blbec. Říkám opice. Ježišmarja. Blbec. Pojď na to zí. Pojď, kdo z vás je lepší, kdo z vás je lepší? Piťo, ty trubky praskno. On bych řekl, že máš blbou hlavu, vole. To mé uhní, máš tam palicu. Speciál, kdy máš tvůj svetříček. Počkej, svetříček. Svetr, to je tvůj multifunkční svetr, jo. Plně rozepínací, takže jde rozepnout. Jo, a je na zemi, a na tuzi na noha. Je to doma. Abych to ukončil, jelikož... Dobře, počkej, ještě jako musíš záběr na kameramana. Ale jo. A tak hoší, vidíte, už brečí. Ale to nebylo. Co pak s ním děláš?